Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 87. dílu ze Skyrimu Special Edition, který vychází vždy v pondělí. A na úvod bych měl takovou menší věcičku. V popisu videa je odkaz na fórum Skyrimu, protože se mi množejí, nebo ne množejí, ale občas jsou komentáře ohledně Skyrimu, že potřebujete s něčím poradit, technický problémy nebo něco ve hře. Nebo jako pomoc nějakým úkolem a tak. To klidně pište dál, já pokud budu vědět, tak se budu snažit pomoct. Každopádně na všechny otázky odpovědi neznám. Tudíž, proto je v popisku videa nad modama, je tam odkaz na Skyrim for Fun forum. A pokud vás tam odkážu, protože já už nevím, tak se tam podívejte. Já to forum sleduju už dlouho, v podstatě skoro od vydání Skyrimu původního. A tam je hodně užitečných rad a po případě, pokud tam nenajdete odpověď na vaši otázku, tak si tam založte nový vlákno a zeptejte se, lidi tam jsou v pohodě a jsou ochotní pomoct. Ale pokud máte Vares verzi Skyrimu, tak tam ani nelezte, protože vám nikdo nepomůže, protože tam se Vares nepodporuje. Takže tak. Tak a my jsme tady u toho labirintu, labirintianu. No a my jdeme dovnitř, protože tady přesně musíme jít. Jo, klepadlo do pekla, ty jo. Najdi Magnovu hůl. Dobře. Uložíme a jdeme. Samý kostičky. S penízkama. To se mi líbí. Au. Útočí na mě kosti. You keep talking like you're sure we'll find something useful in here. Given the history of this place, it's more than likely there's still some amount of power here. Enchanted weapons, tomes of ancient knowledge, Shalador secrets themselves. Who knows what we could find? And what if there are things guarding this place? Against six college-trained mages? I think we'll be fine. Jo, to je poslední věta před smrtí tvoje. Vypadá to tak, já si jenom tady rychle něco nastavím. Ne hru, zvuk. A efekty trošku snížím, protože to praskání je trošičku nepříjemný. Vy to asi moc neslyšíte, ale já jo. Každopádně teď se teda snížil zvuk efektů vybírání věcí, ale to nevadí. Tak. Kostičky, máte tady penízky, to se mi líbí, co pak je tady, tady je nějaká knížka, to je dubová kůže, ne? Rozpoznat život, to by se mohlo hodit. A já už to umím. Ale on je pak i řev, rozpoznat život, tak. Třeba se bude hodit to kouzlo. Tak jo, jdeme, no. Jdeme, já si vezmu radši luk, protože bůh ví, co tady můžeme najít. Krom nějakého zlata v urnách, což se hodí. Tak, já jsem si jenom minulým dílem za kamerou lichle skočil domů? Neskočil. Já jsem na to zapomněl. Tady mám dračí kosti. Dobře, takže udělám rychlý střih, abych si to ještě vyhodil. Tak, jsem zpátky, věci vyložený. No, máme 570 místa, to je krása. Takže jdeme dolů. Doufám, že to tady bude bezpečný, jak to nějak půjde, ale nebude samozřejmě, protože to jsou kopky. A je to, no, ale to jsou pěkné věci. No jasně, už tady vidím nějaký červený tečíčky, takže zase tak bezpečný to nebude, to bude zajímavý. Co to tam je? Kostlivci, to by mohlo jít rychle. Takže, já si vyvolám tady pána Mlžného, teď se bude hodit. Uložíme a jdeme tam. Aha, ono to je jenom na chvilku. Trefím tě takhle skrz to? Možná jo, ale já tam budu muset vlítnout. Ne, nepleť se mi tady, takže. Co to? Dračisko, jo? No, tak to je super. No, tak to je rychle. To bude fajn. No, tady je dračisko. Kurňa, to jsou zvuky. Pane kostlivec.
Zkusíme vykosit takhle, jo? Nejdřív ty draky. Teda draky, ty kosti. To je pan drak už leze. Co pak? Kostlivý drak, ale ten je nějaký slabý. A je po něm. To bylo rychlý. Já jsem čekal, že bude silnější teda. Pane kostlivec, klid. Vy zmetku. Tak jo, kucí, hele, to by šlo. Můj mlžnej se mi tady trošku ztratil. Save. Pane, vy jste nebezpečný, takže tebe rychle pryč. Ten zbytek je v pohodě. Přesně tak. Rozpadněte se na kusy. No tady je dračisko, ty vado. Ale jenom kosti, samozřejmě pár čupiny. No ještě jsem si to vyprázdnil teda. A ti otevřu. Tak jo. Dračisko je dole, kostiáci, ale nebudu asi vybírat všechny. Jenom takhle. Co mi přijde pod ruku a kašlu na vás. Tak, dobrá. Co máme tady? Co je na této straně? Ale je tady nějaká urna. To je fajn. Dobře, ale z tohohle duše ani nebude, člověče. Neměl ani kámen duší, nic. Prostě jenom kostlivý drak. Hezký. Moc hezký. Někdo odlít až sem? Ne, to tady je zapíchlý v zemi. Tak, schválně, kolik těch mágů nepřežilo? We have to go back. We can't leave Gerduin. We barely made it out alive. What was that thing? You want to go back in? It's too late. There isn't enough of him left to go back in after. Gods, what have we done? We can't go back. Might as well go forward. We can still do this. Savos is right. We can make it if we just stay alert. Dobře, vypadá to, že tady mágové o jednoho asi přišli, pokud správně počítám. A podle toho, jak mluvili, tak to tak i vypadá. Uctěte všichni statečné město Bromjunar. Tyto zdi vydrží věčně, nech nepřátelé vidí onu majestátnost. Nech se před ní roztřesou. A hezký. Tak jdeme dál. Labirintská rokle? Nebo tak nějak? No, uvidíme. Tak. Ukládat jak drak. Tady máte něco. A je tady urna. S lektvarem many. Proč ne? Tady je něco schovaného. A truhla, prachy a lektvar. To se mi nelíbí. Ledový duch. Můžu znehybnit ducha? Můžu. Pane duch. Nedáš mi duši. To jsem čekal. Nechci tu sekeru, proč to beru? Díky, nechci. Počkej, já to tady vidím. Aspoň něco. Tak, ty dveře jsou teda hezký, ale jsou tak trošku neprůchozí. Kniha kouzla plameny. Aha, chápu. Dobře. Dobijem si luk a pokračujem.
Ty zmetku, jak mě mohl vidět? Pane Draugir, ne, ty se nehejbeš, jo, ty zmetku. Nechoď na mě. Na zem, lehni. Nevím, jestli si všímáte, ale docela mi to krade manu. Tadyhle někdo byl? Tak, železný ingot, proč ne? Tady někdo byl? Co to, to? Něco jsem tady viděl a to bude můj šíp asi, viď? O, kašlu na šíp, počkej. Ebenitový šíp, proč ne? Takže já potřebuji tamhle, jo? Je, ahoj. Pane postrach, zůstaňte tam, kde jste. Nebo spíš paní postrach. Spadni. Tak, díky moc. Mana by měla být doplněná už. Já si s dovolením vezmu zpátky mé šípy. Ne, chtěl jsem spadnout, dobrý. Tak, co máte tady? Pán smrti? No to je fajn. To bude dobrý. Hospoda! Počkej, couvej. Ty zmetku. Nechci, nech mě bejt. Ty parchante, tak pojď na férovku. To je parchant, on furt si hackne, jo? Ticho buď. Tak, meč, ty jsou drahý, šípy, ingot, všechno z tebe vezmu. Co to? Ne. Ty smetku. Tak, nemám dost velký kámen duší, jo? No proč ne? Tak, co pak je tady? Tady někdo zemřel. Nějaký bojovník? Nebo to byl hrob, který se otevřel? Co pak tu máte hezkýho? Enchantovací místnost. Pěkné to věcičky, děkuji. Beru. To taky. Lektvary můžeme dělat, nechceme. Co to je? Nesmrtelná krev. Kouzlo rovnováha, co to dělá? Přemění 41 bodů zdraví na manu. Ale může mě to i zabít. Takže si tím můžeme doplnit manu na úkor zdraví. Fajn, občas se to asi může hodit nějakému mágovi, ovšem to já úplně 100% nejsem, i když dělám Ledoreckou univerzitu. Tak, tam je to teda všechno. Tady předpokládám, že úplně dolů nechci. Pán smrti zase. Zrovna teďko mi vysaješ manu, jo? Víš, že to je tak trošku... Au. Zbytečný, ale dobrý. To bolí. Určitě. Ty zmetku. Dostaneš čočku. Tak a spadni až někam do hlubin. Doslova. Spadnu tam. Nechám ho bejt. Nenechám. Nejde ho nechat bejt, ten po mně půjde ještě, až vyleze z té vody. Tak. Odplav si klidně pryč, ale když mezi tím umřeš, bude to ještě fajn. Zůstaň tam v rohu. No, dává pěkný poškození docela. Ale já taky. Tak, znehybni se klidně, ještě jednou klidně a čau. To byl super pohled, tady ta animačka.
Plně mě strašně dostala, jak to bylo detailní. Tak, to si vezmu. Pán má ebenitový luk. Hele, co je toto? Podíváme se tam. Já stejně tam budu muset asi pravděpodobně jít. Momentum. Ono se tady asi, jo, dá se vyjíst. Nínský kořen tady byl slyšet. Tak. Mám jít tudy nebo spodem? Já myslím, že spodem. Divado, možná ne. No nic, tamhle toho pána zabijeme. To je pán smrti zase. Jo, hroz si tou sekerou klidně ještě díl, není problém. Když si tak rozbiješ tlamu, tak ještě lepší. Takhle se mi zlepší plížení, protože on o mě nepí. Děkuji, o tom přesně mluvím. No, tohle bylo trošku hřitelnější, ale dostal to do kolena nebo do břicha. Někam určitě. Tak, tady to vypadá, že to stejně někam pokračuje. Ježiši, já se tě lek, ty hňupe. A hlavu pryč. Normálně by asi šla, ale... Tak. Si nic nestih, viď? Tady se válí taky prsten. Se safírem, ty jsou drahý. Tak. Já si vezmu ty šípy zlatého, štíp ti nechám, to je... Jako jo, dá se. Prodat, všechno se dá prodat. Já beru jenom drahý věci, když ten štít je docela drahý, ale já momentálně s penězma tak úplně problém nemám. 35 tisíc. Tak, zkoukneme to tady, ono nás to stejně dovede sem, že jo? Jo, tak jako tak bychom se sem dostali, super. Jo. Jako, mám docela slušnou regeneraci many, což je dobrý. Ono teda asi mi to dělá to moje brnko očarované, že ano? Každopádně je pěkně vidět, jak to tu manu vycucává. Ale mě to nezastaví! Kosťák? Buff. Ten pán má kouzlo určitě, že jo? Tam je vidět to světlo. To je štít? Budeš tam jen tak blbnout, mlátit do štítu, nebo co budeš dělat? Budeš umírat, ti říkám. Tady z tebe nic nechci. Tamhle. Pane přízrak, nevidíte mě? A jestli jo, tak je vám to k ničemu prozrazeno. A koho to štve? Jsme zase schovaní. Tak. Kudy já půjdu? Brána Novic. Jo. Aha, to mi je stejně k ničemu. Zlatá ruda. Jenom kvůli zlatý rudě, jo? Ne. Ještě kvůli tomuto. Ebenetový boty, svitek, ten váží aspoň míň, takže beru všechno, granát! Počkej. Ahoj pane. Tenhle kostlivec je nějaký odolnější. To nevadí, já mám hodně šípů ještě furt. A šípy nejsou problém, ty se dají craftit. A teď přichází tvoje poslední hodinka. Teda asi druhá, protože už jednou ti musel přijít, když seš kostlivec, že jo? Nic nemáš. Ale tohle se hodí.
Tak. Jo, to je přesně ono. Tady to je takový všechno propojený, koukám. Což je teda hezký. Urna. A nějaký ten prstínek, ty. Se dají taky pěkně prodat. Tak, a teď půjdeme teda tady dolů. Dobře, chápu. A půjdu tou vodou. Oh, kde pak to jsme? Kde pak to jsme a o co tady jde? Nějaký mrtvolky proti mně, co? Ne? Nemuseli by. Truhle, beru vše. Vložíme. Nic tu není, jo? Paň, tamhle je kosťák. Tam je kostě. Dostanu ho odsaď. Dostanu. Ale on mi uteče. Trošku. Jeden kosťák dole. Stůj, pane. Nezmetek. Dobijeme. Tak já půjdu tam. Ahoj, pane, tebe jsem si nevšiml tak trošku, ale to nevadí. Hned z první si dostal pěkně a na třetí šíp seš mrtvej. Super. OK, tak se tam jdem proplížit, no. Jakože sem na mě přijde troll. Já jsem si říkal, proč je tady ta sláma. A jako ty kosti, to bylo jasný, tady se válej všude, ale... Že zrovna od trola? Že by tady papal troll? Potvrdilo se to, ale nemyslel jsem si to. A proč si, pane, myslíte, že já selžu? Pan Kostlivec. Tenhle tu není. A to byl šutr. Tak, to bude v pohodě, pane, nevidíte mě, jste úplně slepej. Což se nedivím, páč nemáte oči, že jo? Ještě jsem neviděl kostlivce s očima. Tak, tamhle je Ruda. Růďa z Ostraví. Nic nemáš, tady to bude muset otevřít a dostat se za tu bránu. Pravděpodobně. Ahoj, pane. Tebe jsem si moc nevšiml, koukám. Kam? Já uteču dolů. Nezájem. Dej mi Rudu. Dej mi Rudu. Tak, pane troll, to je v pohodě. Jen se vztekejte klidně, tě to cajk. Tak pojď. Nemáš rád oheň? Já vím, že ne. No, asi mě poslal místo sebe, ale... Jako ty tvoje keci, pokud budeš dračí kněz, což je dost možný, tak to nebude rozhodně hezký. Tak. Ahoj, já jsem si říkal, že by tady mohl být ještě jeden. A čau. Nemám zase kámen duší velký dost na to, abych tě pohltil. To nevadí. Tak, štít si nech. Tohle mi dej a tohle mi taky dej. Dobře, takže vedlejší místnosti by měly být prohlédnutý a vyčištěný. Takže, pane, tamhle ta páka mi připadá jako, že by otevřela ty mříže. Logický. Jenže tam bude něco, co bude bolet, že jo? Něco tam svítí. Uložit a opatrně. Jo, tam jsou bludíčky. Super. Takže tady bude matka bludíček. To jsme ještě na video snad nepotkali. Ahoj, pane. Ty seš fakt slepej. Jedna, dva, tři, čtyři.
4 a je po kostlivci. Tak. Šípy si vezmu, pane Kost, vy nic nemáte. Vy jste tady chodili jenom nahoře, že jo? Yet money? Proč ne? Jo, tady je jeden kostňák, to nepotřebuju. Dobrý, na tohle jsem střelil od tamtať, chápu, fajn, super. Takže teď jdeme na ty bludičky, hele. Zastav se mi někde. Jedna bludička, no, ale ona tam bude matka, viď, někde. To je druhá. Je tam vzadu. Do prčic. Tak a matka bludíček má trošku... Má kouzla za prvý. To je tak trošku logický. Ale ona se umí rozdělit. Ona používá klony, ona používá Kagebushi no Jutsu. To je přesně ono, ale klony nic nevydrží, jo? To jsou fakt jenom na odlákání pozornosti. Tak a střílí nepříjemně ty kouzla. Dobře a hodně silný kouzla, koukám. Nebudu se tady healovat tím léčením, ale lektvarem, kdybych nějaký našel, já už jsem ty velký vychlastal. Nechci postílení, já chci regeneraci a... Já tady nemám žádný nápoj zdraví, léčení tady. Ty mrcho. Dobře. Já trošku uteču. Stín. Dobře, stín bude chtít asi. Rychle zničit. Tak, mamko, ukažte se. Mlžnej ještě přežil, to je dobrý. Pojď, matko. Ty mrcho jedna. Pojď si pro tu poslední ránu. Jsem tu na tebe přichystaný. Ona si doplňuje, kurňa. Až si regenerují životy trošičku. Dík, konečně. A se válí takových mých šípů. Dobrý, ta hudba už by mohla trošku. Si stáhnu sluchátka. Výborně. Hotovo, mamka je dole. Bludné obvazy, ebenový šípy a zářivý prach. Tak, matko bludíček jsem tady upřímně nečekal, ale... Zářivý prach, to je vlastně, to jsou ty bludičky samotný, ty těla. Tady bych měl mít teda ještě jednu. Počkej, jako zase nezatahuj ten luk, ještě ho budem potřebovat. Určitě, tady to je jako nějaký pohřebiště, koukám. Je tu hřbitov. To se dá jenom podlíst, dobře. Tak si to tu oběhneme. A bedinka. A prašule. Strašně moc potřebný, co? Momentálně už moc ne. Tady máte pár vysypaných rakví, asi vám z nich někdo zdrhnul. Ohnivý duch, to se mi nelíbí. Pane ohnivý duch, nebo paní ohnivá duch, nebudeš útočit, na tebe bych potřeboval asi nějaký ledový kouzlo, potom koukám. Jo, čekal jsem, že to bude bolet. Je po něm? Nebo respektive po ní? Vypadá to, že jo. Takže tyhle dveře budeme muset otevřít asi ledovou magií. Nechci meč, sakra, proč to beru všechno? Proč mám sekeru, nevím.
Zdokonalený meč a ještě k tomu dvakrát. Proč beru takovýhle ptákoviny? Dobře, to bude chtít omrzliny. Ničení, omrzliny. Ne, v pohodě, vzalo to. Tak fajn. Dobijem si luk. A jdeme. Co je tady dole? Urny. Ano, urny. A v urnách pár penízků, nic důležitýho. Come on, we can't stop now. We have to keep moving. Where's Elvely? She was right behind me. Dead. Something grabbed her from behind. Gone before I could do anything. This is insanity. We never should have come here. You're right. This is all my fault. Should we turn around, head back? I don't think going back is a good idea. Going back would be the end of all of us. We keep pushing forward and we'll make it. We will! Come on, you can make it. Let's go. Vrátit se, to by byla naše konec. Trošku buď to chyba v překladu. Stát se může. Každopádně zase o jednoho přišli. A já tady solo procházím. Ahoj. Já tu nejsem. Říkám, že tu nejsem. Ty varo duchovní. Přízračný ohař. Ticho, buď. Uteč. Dobrý, ten ohař nemá moc životů, to je dobře. Pojď si pro mě, pejsku. Tak jo. To na jednu ránu padla. Ektoplazma a ebenitový šíp. Ten někde spadnul kosťák ještě. Nic nemá. Tak, předpokládám, že se to tady propadne. Co? Odkaď? Aha, on je tam, to je troll, to je v pohodě. Aha, to jsou páni smrti duchové. Tak, jen si lež. Tam dolů stejně asi půjdem. Takže když si vás vyčistím, tak to bude v pohodě. Jen lež. Jen si tam lež, to je v klídku. Tak, pán smrti je mrtvý, ještě tam je jeden. Aha. A on tam chodí tak blbě, ne? Kašlem na to. Uložit. Jdeme dál. Tak. Teďkom přijdem tam dolů, že jo? Aspoň bude větší prostor na manévrování. Nejdem. A hele, někdo nám jde na uvítanou. Samej duch, ty varo, pán smrti. Kosťák, proč ne? Běž do háje, ty hnipe. Zdechni, ty potvoro. Pane smrti, nemáte rád... Jo, ty seš ten, který jsem tak trošku toho, jo. Dobře, pryč. Spadni! No, přesně, hodnej, hodnej, hodnej. To bude rychlovka. Ještě tam je jeden, ale ten bude v pohodě už. Doufám. A je to lučišník? Jo, ten byl moc v pohodě až. Tak, děkuji teda. Zlatý náhrdelník, beru.
Dobře, vypadá to, že do tamtý díry asi jen tak nepůjdeme, ale to nevadí. Zase tady na mě něco fouká. Jo, tak dobře, ne, že nepůjdeme, my už jsme tady. Pane smrti, na zem, padni! Dobře, když to bude dost rychle střílet, tak na nás ani nedoběhne. To ani nemusíš být znehybněnej, člověče, to stačí, že ti to dává takovýhle menší znehybnění už jenom tím. Počkej, pane smrti, ebenitový tohle, meč, pěkný, ale ta cena je hrozná. Ta sekera taky. Tak, tady máte toho trola, co jste tady rubali, fajn, děkuji. Urna, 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 samá urna, útvar rozhodně nemrtvých agentů. Tak, a jak to na tom časově? 36, já myslím, že dobrý. Hlediště, no to bude zajímavý, ukaž, co pro mě schováváš, hlediště. Co jsi pro mě připravil za divadlo? Ukaž mapu vůbec. To už není moc daleko, co? Tak. Nikdo tu není, ani žádný duchové. Jenom pár... A tak, dobře. Pane přízrak, vy jste jako docela vidět, když jste takhle modrý. Zase čokl. Běž to pryč, ty ohaři. Mohl bych tě vzít tím, ale... Mečem, ale proč? Pane smrt... Ty varo! Tak pojď. Trošku to tady... Ještě hoříš, to je fajn. To je moc fajn. Dokonce mi přestali šumět. Budeš takhle vysávat tu, jo. Přestala šumět to očarování, ale ono to asi bude tím. Ne, tak tím to není. Já měl za to, že to bude tím, že ty zbraně jsou vybitý, ale úplně to tím není. Asi, což je dobře, že už to nešumí. Tak, každopádně, pánové. Děkuji za to, že tady jste pěkně nasáčkovaný a že už jste mrtvý. Po druhý, někteří možná po třetí. Šíp si vezmu s dovolením. Nebylo tady něco? Ne, dobrý. Tak. Beru vše. Co jsem to sebral? Neoblomná ochrana. Umíme už, bez dva díky. Doufám, že nebude potřeba. Tak. Jasně, já jsem si říkal. Na to bacha, když vidíte kámen duší na podstavci, buď ho hned šmajznete, anebo ho sestřelte, protože to jsou pasti. Zkusím. Ahoj, ahoj, ahoj. Cože, to už jsou dole? To tam jen tak ležíš, nebo co? Počkej. No, jasně. Klid. Plus bacha, támhle na zemi je runa. Tak, bude sem někdo? Je tam někdo? Není. Nebo je, ale... Tak, runa je pryč. Na mě vidí, sakra. Aha, oni budou nade mnou. Houba. Plížení se zvyšuje, děkuji. Kámen duší. Jo, to se dají taky vlastně sfouknout.
To bylo hezký. Na jednu ránu. A co ten čokl? Nic. Takhle pěkně si ho tady zkosím. Čokliku, ty běž pryč. Tvůj pán bude za chvilku po smrti, ale ty taky. Díky. Tak, tady se jde ven, jo? Ne dozadu nahoru, ale takhle. Jo, počkej, přece tu někdo je. Ahoj. Nic nevidíte. Buff. Buffyky buff. No, klidně si mě... Klidně si na mě koukej, stejně nic nestihneš udělat. No, a ještě si zamachruj, to určitě. Tak. Pár pěkných věcíček by tu bylo. To mě moc těší. Tak. Pár věcíček doslova. Nemáme něco tady ještě hezkýho? Máme. Počkej, bedna. Pak můžu spadnout klidně. Díku nechci, tohle můžeme a tohle taky. Tak, tady jsem to vybíral. Tak, tady se už nikam nedá. Jdeme dolů. Tady je voda. Který nic kromě kostí, ale je to tu přece jenom je. Kameny duší. Nebo aspoň jeden teda. Tak. Nechceš mluvit třeba, ty na mě tady jenom foukáš a to je tak všechno. Eberitová rýka. Neči, ale něco jsem sebral. Adept, není problém. Tady nic není, jo. Nějaký driák, pár kostí. Helma a zdokonalý starobylý nordský velký meč popálenin. Tady pán má štít, tady to je pohřební komnata. No, celý tyhle ty hrobky jsou pohřební. No, my už se blížíme pomalu ke konci. Ještě nám tady zbývá trošku projít. Ale já si myslím, že bychom to klidně mohli nechat na příště. Že dneska toho bylo už jako docela dost. A hlavně, mi se chce strašně na záchod, takže to potřebuji ukončit. Takže jo, takže ode mě to bude pro dnešek všechno. Doufám, že se vám dnešní díl líbil a uvidíme se zase příště. Takže já vám díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí.